Já bych jenom rád zmínil, že dali. Teďka to jste se asi všimli knihy, které jsou zdarma k distribuci, jsou tady ve vestibulu, takže můžete si vzít jakékoliv knihy si přejete, můžete si je odvést a nemusíte je vracet. Dál bych řekl rád, že dali jsme tam i krabičky na Dánu, jsou tam i tam krabička na knihy a je tam krabička pro Vysla a Barbaru. Takže máte příležitost praktikovat. Proč se odebrali tu organizátorskou Dánu? Tady vznikala takový jako interní konflikt, nepříliš vážný, a s tím, že jako jsou tu různé názory na to, jestli organizátorům by se měla dávat Dána nebo neměla. Nevím, co bych tomu ještě dál dodal. Nicméně, pokud byste si přáli organizátory nějakým způsobem odměnit, tak to můžete udělat určitě i osobně. Nicméně bych dále rád zmínil, že my jako organizátoři, hlavně tedy Julie, máme práci a tímto způsobem si získáme obživu a že Visu a Barbara učí meditaci naprosto z dobré vůle, bez nároku na mzdu, na zisk, nemluví o svém vlastně finančních potřebách a nicméně jsou naprosto závislí z této činnosti, z dobré vůle svých dárců, a proto bych vlastně tohle můžete zvážit při té praxi dány. Můžu se zeptat, ano? Většinou organizátor platí třeba jakoby cestu toho učitele, co stojí. Takže já jsem tam dala jakoby pro organizátor za ty knížky. Co se týče té cesty, tak ta je placená už vlastně z kurzovného, takže tam už ty náklady jsou na tu cestu. Ještě jeden dotaz, finanční příspěvky na ty knížky? Finanční příspěvky na knížky, tam je krabička. Komu jdou? No, to je dobrá otázka. Ale ty knížky, které jsou vydané, tak to vydání těch knih už je zaplacené. A tyto vlastně další příspěvky jdou na vydání dalších knih. Jo. Takže, a je to prostě 100% dána na vydání knih. Tam se neplatí z tohoto příspěvku žádný honorář nikomu. Tam to je jenom pouze protisk knih. Asi takhle. Ale ty knihy samozřejmě tisknou různé subjekty, a nedá se přesně říct, kdo ty prostředky dostane, ale bude to jako jistě na knihy, na tisk knih. Tak jestli nejsou další dotazy, I would like to ask Visu to continue with the... I'm finished, yes. Well, very good evening to all of us. So, je velmi dobrý večer nám všem. The last talk. Usually, we talk about the practice in everyday life. Because we are going back to the everyday life, so normally the last talk is about that lah. How to Takže ten apply the Dhamma in everyday life.
Poslední rozhovor je veden obvykle o tom, jak praktikovat v našem denním životě. So, well, I thought I would start off by just go the Noble Eightfold Path is supposed to be the path we are walking on. Maybe I have a quick review before I continue with how to be to the metta, be mindful, attitudes, so on. Takže než bychom ale o tomto tématu začali, tak bychom ještě zmínili tu ušlechtilou osmidílnou stezku. So then we have the right view, the first path factor. Takže máme ten správný náhled. So now, so important, that's why the Buddha put right view first. Takže je velmi užitečné, že Buddha zmínil jak správný náhled jako první faktor té ušlechtilé osmičlené stezky. So then we now know the right view. We know the four noble truths: suffering, cause of suffering, cessation of suffering, the way leading to the cessation of suffering. Takže známe, máme správný náhled, protože známe ty čtyři ušlechtilé pravdy nebo skutečnosti. Víme to, že existuje utrpení, že existuje příčina utrpení, zánik utrpení a cesta vedoucí k zániku utrpení. We know the three marks, impermanent suffering, non-self. A známe ty tři známky existence, což je utrpení, nestálost a nejá. So we should see how we can guide our life according to this understanding of life. Takže můžeme vést vlastně náš život v souladu s porozuměním těchto věcí. We have no unrealistic expectations. We know samsara cannot deliver you lasting, perfect happiness. A nemáme žádné nerealistické očekávání a víme, že samsara nám nepřinese žádné trvalé uspokojení a štěstí. This happiness is subject to conditions and change. Tohle štěstí je předmětem změny a when the conditions change, the happiness may be gone. A když se podmínky změní, tak to štěstí zmizí. Sometimes replaced by sadness or this kind of state. A občas vlastně místo něj přijde, ho nahradí smutek a hněv. If possible, we try to be equanimous. A pokud možno, tak se snažíme být vyrovnaní. Be mindful of the feelings, reflect on the Dhamma, and then continue to walk the path. A jsme bdělí, uvědomujeme si naše pocity a pokračujeme na té cestě. We can create a lot of happiness by our skillful way of living. Můžeme vytvořit mnoho štěstí tím, že žijeme dovedně. How well we can keep our inner peace. A jak dobře dokážeme udržet náš vnitřní klid. Then we know law of karma, good deeds, good thoughts, good speech will lead to good results. A známe ten zákon karmy a víme, že ty správné myšlenky, správná mluva a správné činy vedou ke dobrým následkům, výsledkům. And opposite, unskillful, unwholesome thought, deeds, speech will lead to painful results. A naopak nesprávné myšlení, nesprávná mluva a činy vedou k utrpení. So we try to be skillful, wise in order to produce the pleasant, happy results. Takže se snažíme být dovední a moudří, abychom měli ty správné výsledky v životě. Not only for and in this life, but also for the next all the lives to come. A nejen pro tento život, ale pro všechny ostatní životy, které ještě přijdou. Yeah.
So then right intentions, right intentions. Takže správné záměry, to je druhý. Special intention to renounce of intention of renunciation. Takže tam je záměr odříkání. Might sound scary, to renounce. Možná je to trošku strašidelné tohle slyšet. Doesn't mean that you have to leave your family and become a nun or monk. To neznamená, že musíte opustit svou rodinu a stát se mnichem nebo mniškou. Yeah. So ultimately, as you know, is renouncing greed, hatred, delusion, is to renounce suffering. Že nakonec vlastně odříkáme si pouze to utrpení způsobené chtěním a nevědomostí. So you see how you can practice a spirit of that renunciation, contentment, some restraint, moderation at times. We cannot be perfectly free from that craving until we are at least an anagami. A musíme zkusit alespoň praktikovat toho ducha té střídmosti a odříkání, abychom, protože nejsme stále zproštěni té chtivosti po smyslných požitcích, nejsme ještě anagámi. So we moderate craving and practice some restraint. Takže střídmost v chtění. And find time for meditation, study of the Dhamma and of course kind, loving to our loved ones. Je dobré meditovat a studovat Dhammu a být přátelský, laskavý k ostatním bytostem. Then the intention not to be angry, avyapada sakappa. Takže záměr nebýt hněvivý, nebýt nezlobit se. How nice if we cannot get angry. To by bylo velice krásné, kdybychom we can always have a calm, steady, composed mind. Byli bychom vždy klidní a měli bychom takovou srovnanou mysl. The Buddha said that the practitioner must be able to have the patience to bear even the rude and offensive speech. Takže Buddha mluvil o tom, že pokud praktikujeme, tak bychom měli být schopni snést i nepříjemný that's why metta is so good. Jako velkou kritiku. Metta is so good. The more metta you do, the least likely you are going to get angry. Takže čím více metta budeme praktikovat, tím méně pravděpodobně bude, že budeme hněviví. Because you prefer metta to anger. Protože budeme preferovat metta před hněvem. When anger arises, you at once feel it as painful and you want to let it go. A protože budeme rozumět tomu, že když vyvstane hněv, tak že to je bolestivé pro nás samé a budeme to se snažit nechat být. Thinking about death helps. You always think life is short, so we will all be dead. So you don't want to spend all your life being angry, being upset, being miserable. It's not worth it. You want to keep your own peace. Also spread happiness, of course. A samozřejmě přemýšlet o smrti je také velmi užitečné. To nám pomáhá k tomu, abychom se sklidnili a uvědomili si, že je to k ničemu být naštvaní. For every minute you are angry, you have lost 60 seconds of happiness. Ne, to jako je pořekadlo, že každou minutu, když jsme naštvaní, tak jsme ztratili 60 vteřin štěstí. Thing is that once you are angry and you are upset, it takes some time to regain back your happy state. Že když jste naštvaní, tak to trvá nějaký čas, než se vrátíte do toho normálního stavu. So it's better not to get angry and upset in the first place. Takže je lepší se nenaštvat. Prevention is better than cure. Je to vlastně, ta prevence je lepší než ten lék.
But then if you are annoyed, upset, then quickly recover, let go and bring your equanimity and your cheerfulness back. Takže když jste naštvaní a mrzutí, tak je dobré rychle jako vyvinout nějaké úsilí, abyste byli vyrovnaní a abyste měli opět radost. So under right intention, the third one is intention not to be cruel, not to harm, and to be cruel. A další záměr je nebýt krutý. I think we don't have that kind of intention to harm and to be cruel, do we? Já si myslím, že nikdo z nás nemá záměr být krutý, že? But we might get angry sometimes. Ale možná, že se někdy naštveme. But sometimes in anger we can say something hurtful to others. A občas, když jsme naštvaní, tak můžeme říct něco, co ostatní zraní. Sometimes we can even hit somebody. Možná se někoho můžeme i uhodit. Hurtful words are as the adjective, hurtful. It's hurtful. It hurts, you know. Oh, it hurts. Hurts. Somebody wants it. Jsou ty zraňující slova nás velice zraňují. I cannot forget this young man I met in Sarawak, Malaysia, and he told us, "Oh, I feel so hurt. I feel so hurt." And we realized, you know, hurt. You can be so hurt, you know. And he tried to convey how much the hurt is. And then I realized how sensitive, you know, our heart is. How sensitive, as we all know, how we are easily hurt by a word, by a look, by whatever, you know. Takže nemůžu zapomenout na to, jak jsem potkal nějakého mladého muže v Malajzii na ostrově asi Sarawak a ten chodil a říkal, já se cítím tak zraněný a já jsem si uvědomil, že vlastně my jsme, naše srdce je velice, velice citlivé a že je to jednoduché ho zranit. And then and sometimes, you know, it's hard to recover from the hurt. And relationships sometimes are impaired or damaged because of harsh words. A občas je to velice těžké z tohoto zranění se dostat. A obzvlášť v těch vztazích, ty vztahy to může poškodit. Words said in anger, and of course, might be hurtful. Takže tento, ta naštvanost, zloba může být zraňující. That's why we say anger is a destructive emotion. Takže proto říkáme, že zloba je ta rozrušující emoce. And under right speech, there's one to bless you. This the Buddha put it in a way which I found so touching. Under right speech to do with kindly speech. Takže co se týče správné mluvy, tak Buddha mluvil o laskavé mluvě. He used the word nela, translated as kind speech. Nela. Říkal, že to je nela, což je laskavý, laskavá mluva. Kana suka. Kana is ear. Suka is pleasant. Ear pleasant. It means it's a Pali words are just compounds like that, you know. Kana suka, but translated as words that are pleasant to the ear. Takže kana suka, což se z Pali překládá jako slova, která jsou příjemné pro ucho. So when you hear it, it's pleasant and gives you joy. Takže když to slyšíme, tyto slova jsou příjemné a dodá nám to radost. Buddha also used the word
Hadayangama. Hadayang is heart. Gama is goal. Words that go to the heart means words that touch the heart. Hadayangama to znamená, že jsou to slova, která se dotýkají srdce. And actually, Nela also is translated as gentle, gentle speech. Nela se také překládá jako jemný, jemný. Pemaniya, likable, lovable, endearing words, endearing words. Takže ty slova, která se nám líbí, endearing. Pori, meaning courteous, polite. Courteous, polite jako words. Laskavý. Respectful. A to person. Respektující. And bahujana kanta manapa. Agreeable to many and like by many. Such words. They are agreeable to many and like by many. A takže jsou to slova, která jsou souhlasná pro mnoho. Yeah. A příjemná mnohým a speech is very important, because there's a saying, you know, stones and bricks can break your bones, stone and bricks. A mluva je velmi důležitá, protože říká se, že kameny a cihly můžou zlomit vaše kosti. But words can break your heart. Ale slova mohou zlomit vaše srdce. So we should choose our words carefully. Takže bychom měli vybírat naše slova opatrně. It's best not to speak from anger when there's anger. Nejlepší je, když jsme naštvaní, tak nejlepší je nemluvit. Buddha says, if you can remain silent like a broken gong, it's like you have attained nirvana because you don't give out any angry speech. A Buddha mluvil o tom, že pokud dokážete být tichý jako zlomený zvon, tak můžete dosáhnout nibány, protože nebudete říkat nic hněvivého. When we speak harshly to somebody, the other person will be taught to speak harshly back, and words in exchange will bruise you, will hurt you. A když budeme mluvit k někomu hrubě, a tak ten další člověk k nám bude mluvit také hrubě a tyto slova nás zraní. So skillful speech. Takže dovedná mluva. And with good intentions, of course. With good intentions. A správné záměry. Speech that instruct, that encourage, that inspire, and that gladden. Takže je taková mluva, která nás inspiruje, povzbuzuje a která je pro nás příjemná. So coming back to the right intention, not to be cruel. So I think we would not want to be cruel. We would try our best to be kind. Kindness. Takže co se týká toho správného záměru nebýt krutý, tak samozřejmě to nechceme a chceme být laskaví. So there is right intention, then there's right action. No, takže správné. Three right intention of renunciation, intention not to get angry, intention not to be cruel. Ekama sankappa, abhyapada sankappa, and avihimsa sankappa. Takže ty záměry byly tři. Záměr nebýt naštvaný, záměr nebýt krutý a záměr být záměr odříkán. Right action, sama kamanta, is defined as not to kill not only human beings but also animals, not to steal, not to commit
wrong conduct and sensual pleasures. A takže správné činy to jsou vlastně naše předsevzetí, záměr nebýt jako neubližovat ostatním, nebrat to, co je dáváno, a neubližovat nesprávným sexuálním chováním. Then right speech, to speak the truth. Tak je to správná mluva, mluvit pravdu. Satyavadi, one who speaks the truth, adheres to truth, adheres. A držet se pravdy, říkat pravdu. Is trustworthy, reliable. Is trustworthy and reliable. Je vlastně důvěryhodný a spolehlivý. Is no deceiver of the world. Takže ten, kdo mluví pravdu, neklame svět. Speech. And then the second right speech is abstaining from malicious speech, vindictive, malicious speech. Malicious je co? Zlovolný. Takže se zdržujeme zlovolné mluvy. Malicious. Meaning there is some maybe malice or bad intention. Což znamená, že to je nějaká, může být nějaká zlovůle nebo nesprávný, špatný záměr. This include of course slandering, you slander somebody. A zahrnuje to i nadávky, pomluvy. And Buddha also said not to divide people by carrying tales. You tell this to this guy, you tell that to this guy, and then you divide them by this. Takže Buddha mluvil o tom, abychom nerozdělovali společnost, abychom neřekli jednomu člověku něco, druhému něco jiného, a ty dva by spolu potom měli nějaký konflikt. So he says to promote concord or harmony, to enjoy harmony. Že Buddha nás nabadal k harmonii. And then the third one is abstaining from harsh speech, the kindly speech which I have already mentioned. Takže zdržování se hrubé mluvy a mluvit laskavě. Then the fourth right speech is not speaking frivolously or nonsense or useless or pointless talk. Takže další předsevzetí ohledně mluvy je nemluvit zbytečnosti, věci k ničemu, které k ničemu nevedou. Then the right speech, right livelihood. A správné živobytí je další část. Šlechtilé stezky. Livelihood does not harm la society. Yeah? It's good for society. Takže živobytí, které neohrožuje, nezraňuje společnost a je dobré pro společnost. Right effort. Že se správným úsilím. Ready explain, no? To cultivate wholesome and let go of unwholesome. No, jsme mluvili o tom, states, že máme kultivovat ty prospěšné stavy a omezit ty neprospěšné stavy. Right mindfulness. Správná bdělost. As we are mindful in the meditation, we get right concentration. Takže když máme tu bdělou pozornost, tak získáme správné soustředění. Also with the right effort. A pak také máme správné úsilí. And also support by our sila, morality. Které podporuje naše morální hodnoty. Because we also practice mindfulness in everyday life. A samozřejmě praktikujeme i uvědomování a bdělost v našem životě. Mindful in everything. Body, mind can also give us peaceful faculties, calm faculties. Takže pokud jsme schopni si uvědomovat neustále, co se děje v našem těle a v naší mysli, tak to může zapříčinit i míruplné stavy v naší mysli. Also mindfulness is like the watchman that
guard the door of the mind from unwholesome. A také tato bdělost je jako strážce naší mysli, která stráží, aby se do ní nedostalo nic neprospěšného. So there is the Noble Eightfold Path. We are treading, walking the Buddha's path. Takže tohle je ta ušlechtilá osmičlenná stezka. It's a lovely path and yeah, it's a good guide. It's a good guide. Takže to je krásná stezka a je to dobrý průvodce. That the idea, you know, is to take good care of our mind and heart. Take good care. A takže bychom měli, tak idea vlastně je taková, že bychom se měli dobře starat o naši mysl a o naše srdce. Of course, also we got to take care of the body too. Huh? Yeah. No, samozřejmě se musíme starat i o tělo. Yeah. So, how do we take care of the mind or heart throughout the day? Takže jak se budeme starat o tělo, o mysl, o naše srdce? First, we must have a strong intention or determination to maintain the mind in a good mood throughout the day. Takže nejdříve, co je důležité, je mít opravdu silný záměr udržovat naši mysl v dobré náladě. So we want to be calm, peaceful or cheerful, joyful. Takže either or. Je třeba, abychom měli záměr být klidní, mít radost a být vyrovnaní. So if we can stay in that way all day long, calm, peaceful, cheerful, then there is no mental suffering. A pokud dokážeme zůstat klidní a radostní celý den, tak nebudeme mít žádné mentální utrpení. But how do we do that? Ale jak toho dosáhnout? The intention helps. So there's intention. Then when you have intention, then you will see how it can be done. Takže když budeme mít ten záměr, ten je opravdu velmi důležitý, tak skrze ten záměr zjistíme, jak to udělat. Various strategies, as you know, various strategies. Takže existují různé strategie. I think if we are loving, we are kind, we are friendly, warm-hearted, kind, friendly, warm. Takže myslím si, že když jsme milující, laskaví, máme dobré srdce. Don't want to hurt or harm anybody. A nechceme nikoho zranit. Want to be generous, give and share. A chceme, máme záměr být štědří, chceme se ostatní dělit. To support, to cheer up each other. A povzbuzovat ostatní. To be understanding and sympathetic. A mít porozumění pro ostatní. Yeah. Of course, sometimes patient, tolerant, understanding. A když máme ten záměr být tolerantní a mít trpělivost. I think if we are all these things, and which we are, I believe, and just remember to continue to be so, then surely we can be in a good state of mind throughout the day or most of the day. A takže si myslím, že pokud budeme neustále pamatovat na to, že tyto vlastnosti bychom chtěli kultivovat a chtěli bychom je mít blízko u sebe, tak určitě budeme schopni být klidní celý den. So the strategy is to, as we said, keep your mind in a good state or space or wholesome. Takže ta strategie je udržovat mysl prospěšnou, v dobrém stavu, v dobrém náladě. Calm, peaceful, cheerful, joyful. Míruplnou, radostnou. Warm, friendly, kind. Laskavou. Yeah. So the moment you wake up in the morning, first thing to do, if you can remember, is to smile. Takže jakmile se ráno probudíte, tak první věc, kterou byste měli, na kterou byste měli pamatovat, je úsměv.
Maybe the night before you sleep, you already tell yourself, ah, tomorrow I shall wake up and practice, you know, practice all these things. Eh? Takže možná, že bychom na to už měli pamatovat ještě než usneme, že zítra ráno se probudím s úsměvem. Sometimes I memorize some Dhamma, you know, lines at night before I go to sleep. I memorize these lines because I'm studying Pali lately. Inspiring things I remember. A občas si zkouším zapamatovat nějaké řádky s Dhammem, že studuji Pali. Because there are so many, so I will forget some after some time, so I got to re-remember the other ones, but it's easier to re-remember. Protože těch řádku je tolik a občas si něco zapomenu, tak si to musím opět přečíst. So as I am sleeping lying in bed, sometimes I remember this, I try to repeat them in my mind. Takže občas, když ležím v posteli, tak už si to opakuji v mé mysli. Because I also try to be mindful sometimes, the body, mind, and sometimes I read metta. A občas se snažím být bdělý, když ležím, a občas vyzařuji metta. Interesting thing is that when I wake up in the morning, sometimes this Dhamma words come to my mind. I'm still remembering. A zajímavé je, že když se ráno probudím, tak tyhle ty Dhamma slova, které si odříkávám večer před spaním, tak se objeví. Interesting how the mind takes it up again on waking, you know, and gives me much happiness, you know, to start off the day with this. A je to zajímavé, jak si na to mysl vzpomene okamžitě hned po probuzení a dodává mi to hodně štěstí. Then of course you smile to welcome the day. If you're not too sleepy, you try to smile or you try even though there's a bit of an effort. Pak se samozřejmě snažím usmívat, abych ten den přivítal. Yeah. And you send metta to your loved one. So I send metta to Barbara, who is in the same room with me. A posílám metta těm, které mám rád, a tak samozřejmě posílám metta Barbaře, která je ve stejné místnosti, kež je šťastná. May I love her well and truly. Kež ji dokáže milovat opravdově. Always make her happy, never make her sad. Kež ji činím šťastnou a nikdy neučiním nešťastnou. Make her laugh, never make her cry. A kež ji pouze miluji a nepláče. We want to love well and truly. Yeah? Že chceme milovat opravdově. Of course, sometimes we are not perfect and then we get a bit angry and then we snap at each other. Tak samozřejmě, že to vždy nevychází. Then we make up, I say sorry. Ale pak se udobříme a omluvíme se. Sorry. We always admit that the moment you are angry, you should apologize, because the anger is already destructive. Pamatovat na to, že ve chvíli, kdy máme hněv a nějakou interakci s ostatními, tak bychom se měli omluvit, protože destruktivní. Then I send metta to my mother-in-law, who is 90 and who stays in the other room. Yeah. Takže posílám metta tchyni, že jo? Která je... What's funny? Just translated that. It's okay. Why is it funny? Wasn't sure about the word. Okay, no problem. Just curious. And then we try to be mindful, going to the everything. No, get up, open the door. May all beings be happy. Going to the toilet. Oh, happy! May they all be happy. Already running. A takže se snažím být bdělý a když jdu a otevírám dveře, posílám metta všem bytostem a říkám si šťastný, když jsou všichni šťastní. Take the toothpaste, everything I do, every little thing, shaving, all mindful, knowing, try to be cheerful, smile. A zubní pastu, když si beru na kartáček a čistím si zuby, nebo když se holím, neustále jsem bdělý a neustále think metta thoughts, already wishing people here and there to be happy. Přemýšlím o metta, vzpomínám na různé lidi, přeji si, aby byli šťastní. And then sometimes remembering my Dhamma verses.
A občas si vzpomenu na ty verše z Dhammy. Sometimes just mindful, without any thought. A občas je tam pouze to uvědomování bez nějakého. Shave away my mental defilements, wash away my mental defilements. Přemýšlím, že oholím všechny mentální nečistoty a umyju. Take the towel, wipe the face, wipe away all the mental. A nebo s tím ručníkem setřu ze sebe všechny nečistoty. Then I sometimes when I look in the mirror, I tell myself, here cease do, then mention, there feel thy labor, where unwood lake is. Because I saw this in German on this is a psychosomatic clinic where we teach. Also got English and Arabic words and Latin words some more. And it means, big mirror, and they write this. It means, here you see the person who is responsible for your life. Takže se dívám do zrcadla a čtu si tam ty slova, které jsou tam napsané. Zde vidíš člověka, který je zodpovědný za tvůj život. That means take responsibility for your life. To znamená, buď zodpovědný za svůj život. Sometimes I smile and grin at myself. I say, hello, be happy, you are such a good guy, you are so good. A někdy se usmívám do toho zrcadla, mávám si a říkám si, ahoj, ty seš takový dobrý chlapík, jsi fakt dobrý. Sometimes I tell myself, you are a scoundrel, you are a terrible guy, you are terrible. Občas si, of course, joke. Občas si říkám, ty seš hrozný, ty seš teda týpek a pak se tomu směju. Because sometimes I don't practice what I preach, you see. Sorry? Sometimes I don't practice what I preach. You don't practice what you sometimes, preach? Sometimes. Play tront, you know? Like in school, you play tront. Sometimes I don't practice what I preach. Play tront, občas, you know, občas play jako nepraktikuji to, co vlastně ostatní učím. Play tront, I don't know. You heard, you know the word meaning no, of play tront? Play tront, T-R-A-U-N-T, English play term, it means you that know, that you play tront, like in school, you play tront, and then you didn't go to school, you go somewhere else, play tront, you know. No, to je jako, že chodí za školu. Za školák je to. Check and see. T-R-A-U-N-T. Yeah, check. It's interesting. The language is interesting. Yes. Play. T-R-A-U-N-T. T-R-A-U-N-T. Tront. T-R-A-U-N-T. Can you write it? T, Play, P-L-A-Y, Tront. T-R-A-U. No playtime, there's a playtime there. Play. Tront. T. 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 R. R. I don't have T. R. This dictionary doesn't work that well. Because there's a space. Play. Not one word. So just one word. No. Two words. Play one word and then space. T. R. Then you write Tron will do. Tron, yeah, Tron. T. R. Tron. T. R. A. T-R-A-U-N-T. Yeah, T for Tyler. Tron, that's right. That's correct. Oh, Tron. Tron. Maybe I pronounced wrongly. Tron. I know this word. So is Tron meaning? No, this dictionary doesn't have this. That's funny. Sorry. This dictionary is useless. It's strange. That's strange. I know this word. Yeah. I know this word, so but it's just I feel the meaning, but I. Okay. Yeah. So, so you see, you start your day already with your mind in a good mood, good state, because you've got to start from the moment you wake up, you make it a habit. Takže správně nastartujete ten svůj den, protože musíte nastartovat hned, jakmile se probudíte a začnete vlastně s tou dobrou náladou. So even when I sit on the toilet bowl, I'm sending metta. Takže i když sedím na záchodě, tak posílám metta. I think of these dead people. Přemýšlím o těch různých lidech. Sometimes I reflect on the Dhamma. A občas přemýšlím o Dhamě. So okay, so then
You see, the whole day long, you work on your mind. Keep wholesome thoughts there, the Dharma thoughts and the metta. A takže celý den potom pracujete na své mysli. Udržujete si na blízku ty Dhamma myšlenky a posíláte metta. So here are examples of how we can do the metta in everyday life. Takže zde jsou nějaké příklady, jak můžeme dělat metta v každodenním životě. So for example, whenever somebody comes to your mind in the course of the day, immediately wish for the person, may you be happy. Takže například, kdykoliv k vám někdo přijde v průběhu dne, tak okamžitě spustíte myšlenku, kéž je tento člověk šťastný. When something reminds you of somebody, example a gift given you by somebody, whenever something reminds you of somebody, you send metta to that person. A kdykoliv, kdy si asociujete třeba například nějaký předmět, nějaký dar, který jste od někoho dostali s nějakou osobou, tak tomu člověku, té osobě okamžitě pošlete metta. Well, for my scarf, I can send metta to Michael and Rachel, whom we always buy all these scarves from and also give a lot away, and they give us always a very special discount. Takže co se týče tady té šály, tak tu dostal od Michaela a Rachel a od nich vždycky něco dostávají, takže jim může poslat metta. Jessica in Hong Kong took me to a shop to get this sweater. And if I connect it to her, may Jessica be happy. She helped me in many, many ways in Hong Kong. She organizes the retreats there, just like Julie here. Takže Jessica v Hongkongu tak mu pomohla a hodně, protože pomáhá mu organizovat retreaty a koupila mu tady ten sweater. Just examples, you just look and see something and you connect with somebody. Takže to jsou příklady, takže podíváte se na něco a s někým vás to propojí. You know, you have a list of people you regularly send metta to. It's a habit, no? These are the standard people you send to. Then in the course of the day, these people will come again and again to your mind, your beloved ones, your good friends and so on. You just keep on sending in the course of the day, just a thought, just a few moments of wishing them well. Takže když máte skupinu lidí, které posíláte regulérně metta, tak kdykoliv, kdy si na někoho z nich vzpomenete, nebo když si na to vzpomenete, tak jim můžete poslat metta v průběhu dne. The moment the phone rings, you immediately say, may the person who is calling be happy. A ve chvíli, kdy vám zvoní telefon, tak si můžete říct, kéž je ten člověk, který mi volá, kéž je šťastný. You can also try if you hear and maybe not. There might be a bit much SMS coming in, the sound, the WhatsApp sound, maybe too many of these sometimes. You say, but the person who is texting be happy. Takže třeba ten člověk, který vám pošle SMS, tak můžete poslat metta. When you're going to make a call, before you make the call, you send metta to the person. Nebo předtím, než někomu zavoláte, tak pošlete tomu člověku metta. You can think, this person may send metta, you feel the metta, you send the metta. Takže cítíte toho člověka, přemýšlíte o něm, vybavíte si ho a pošlete mu metta. And then while you are making the call, tapping on the number, you send metta, may be happy, she be happy. A zatímco hledáte to číslo, tak můžete posílat metta, když je šťastný. While you are waiting for the person to answer the phone, you send metta to the person, may be happy, happy, she peaceful, happy. A když čekáte na to, než odpoví, tak mu posíláte metta, když je šťastný. Then you speak to the person, you will have all this good will flowing from you, because it's natural and strong. A potom, když to zvedne a vy s ním budete mluvit, tak budete mít velice přirozeně dobrou vůli. Sometimes if you don't have that much time, then at least while tapping on the phone, you can briefly say, may he be happy. A občas, když třeba nemáte tolik času, tak stačí, když budete na tom telefonu hledat to číslo. Tak throughout the day,
People around you. Keep on sending metta to them. People around you. A v průběhu dne těm lidem, kteří jsou kolem vás, taky můžete posílat metta. You see the people, you say, oh yeah, happy, happy, happy. Vidíte nějaké lidi, tak si říkáte, ať jsou šťastní. People in your office, in your workplace. Lidé v kanceláři, vaší práci. You go to the shop, you send metta to the people in the shop. Lidé v obchodě. If you're in the supermarket and you're standing in the queue waiting, you send metta. V supermarketu, když jste, tak stojíte v řadě, můžete posílat metta. Send metta to the person, you know, doing the checkout. Můžete posílat metta pokladnímu. Of course, you greet the person warmly, friendly, hello, whatever you normally greet. Můžete toho člověka pozdravit. So metta. Yeah, along the road, yeah, people, no, you send metta to the people you see. Strangers, no, in your mind you say. Vidíte lidi na ulici, tak můžete posílat metta lidi, které neznáte. Even if you are driving your car, as you drive your car, there are oncoming cars coming. You can say, oh yeah, but these guys be happy, yes, they're driving past you. The driver, the passengers. Nebo když jedete autem a ty auta, které jezdí proti vám, tak můžete posílat metta těm řidičům a těm lidem, co sedí v těch autech, co jedou proti vám. Be safe, drive safely. Když řídí bezpečně. A person overtook you dangerously. You say, may the person drive more, you know, considerately, carefully, you know, not so dangerously. Člověk třeba, který vás předjíždí nějak agresivně, tak mu přejete, aby byl trošku víc ohleduplný a řídil bezpečně a pak pošlete metta, aby byl šťastný. You are in a traffic jam, then you wish may all these people in the traffic jam with me be patient, be happy. A když jste v dopravní zácpě, tak si přejete, ať jsou všichni ti lidé v té dopravní zácpě šťastní. You can do metta while waiting or reflect on the Dhamma. Můžete dělat metta, když čekáte, nebo můžete přemýšlet o Dhamě. In the traffic light, you know, we usually want to beat the lights, but if we can't, we stop and say, okay, we always be happy, be mindful, relax. Yeah. Takže obvykle to chceme stihnout na té křižovatce, ale když už tam teda blikne ta červená, tak budeme čekat a budeme trpělí. A budeme posát metta. You see a crowd at the station, at the bus stop, anywhere you see a crowd of people, may they all be happy. Takže když vidíte skupinu lidí na autobusové zastávce nebo kdekoliv, tak tím popřejete, ať jsou šťastní. Yeah, you look at their faces, they are strangers to you, but we are all the same. We all have the same stories, the same, you know, ups and downs, same losses and happiness and all that. So then you feel that actually we are not that much different. You can feel a kind of a goodwill and connection. And you wish may they all be happy. Takže můžou to být třeba neznámí lidé, které jste nikdy neviděli a vidíte jejich obliče, ale ve skutečnosti jsou všichni stejní, jako jsme my, mají svoje radosti a starosti v životě a skrze tohleto zvažování se s nimi můžete propojit a můžete jim poslat metta. If you see a couple working and you wish them well, you know, you wish they are a loving couple, have a good relationship. A pokud vidíte nějaký pár, tak jim popřejete, ať mají dobrý vztah. If you see a mother with little children on a pram or holding them, you wish the children will grow up to be fine kids. They are happy in the family. A když vidíte matku s dítětem nebo s dětmi, tak si přejete, aby ty děti vyrostly a byly šťastné. You see an old person, you wish them health, and they don't suffer too much from poor health as they are old.
Když vidíte někoho staršího, tak jim popřejete, ať jsou zdraví. On the bus, you send metta to the bus driver. The driver be happy and all the passengers. A autobusem můžete poslat metta tomu řidičovi a všem pasažérům. Go to the dentist, you send metta to your dentist. And even if you're doing things to your teeth, you send metta while all this is going on, dentist people and other people, all oh, happy, happy, happy. Of course, you can send metta to yourself too. Takže když jste u zubaře, tak můžete posílat i zubaři metta, i když vám třeba vrtá zub, tak posíláte metta i třeba sobě a ostatním. Go to the clinic, go to the hospital, so many people are suffering, you send metta to them and to the doctors and nurses who are overworked and the pain. A když jdeme do nemocnice a vidíme tam všechny ty pacienty a doktory a taky pošleme metta, když jsou všichni šťastní, obzvlášť doktoři jsou přepracovaní. When you hear an ambulance, you can say, may the person be helped. Person who may be injured or sick, may the person be helped. Which hospital safely? Ambulance, driver, and attendant all. No, když doctors all can help him. Slyšíme ambulanci, tak si můžeme přát, když je ten člověk, ke kterému ta ambulance jede, nebo ve které jede, tak ještě je. You hear an aeroplane or you see an aeroplane, may the people up there be happy, be safe. No, pilots and crew. Passengers. Letadlo, tak můžete si přát, aby ty lidé v letadle byli šťastní a všichni pasažéři i posádka. Where the sound comes from? You hear the birds be happy. Somebody talking, may the person be happy. The dog barks, may the dog be happy. Where the sound comes from? The producer of the sound. You send metta to that person or animal. Slyšíte různé zvuky, ať už ty zvuky dělají lidé, nebo zvířata, slyšíte štěkání, nebo zpěv ptáků, tak přejete metta všem bytostem, které si asociujete s těmito zvuky. Somebody sneezes, you say bless you. Když někdo kýchne, tak mu řeknete... Když někdo zakašle, tak popřejete, aby se uzdravil. You see pictures on the wall, may all these people, you see photographs sometimes on people put on their walls, may these people be happy in the photos. Fotky na zdi, nebo fotky lidí, řeknete, když jsou všichni tito lidé šťastní. Even if you see the advertising in Prague or your town, all these pictures of the models, you say, oh, may they be happy. Because they are people, eh? On what? The big advertising boards, you know, with all the reklamy. Be happy. Reklamy například někde ve městě a lidi na těch reklamách taky jsou také šťastní. Well, you, as I said, you see the insects or the butterfly, the bees, all may they be happy. Takže včely a všechen hmyz, kež jsou je šťastný. You see fish in an aquarium, may the fish be happy. Rybičky v akvárku, kež jsou šťastné. You stir your coffee, you stir, may they all be happy. You stir your coffee. Yeah. Takže když mícháme kafe, tak kež jsou všichni šťastní. So you imagine you are dissolving all the mental defilement somehow while stirring it, I don't know. Si můžete představovat, že se rozpouští vaše mentální nečistoty. Even while talking to somebody, you can send metta. The person is talking to you, you are listening. While listening, you can say, oh, may you be happy, may you be happy, may you be, and your mind can go very quickly. A takže i když se s někým když s někým mluvíte a ten člověk vám něco říká, tak můžete posílat metta, když jsi šťastný, když jsi šťastný. During the interviews, before you all come in, next person, I also send metta. Oh yeah, this person is coming. This person is going to be happy, happy. V průběhu interview, když někdo přichází, tak vždycky tomu člověku posílám metta, když je ten člověk šťastný. May I listen well. A když poslouchám. Instructions and all that. A když dobře naslouchám tomu člověku a dám mu správné instrukce. And when you are talking to me during the interview, I'm listening.
While listening, I also send you metta. May you be happy. Sometimes I do that. Když mluvíte na interview a já poslouchám, tak občas vám také posílám metta. And I try to listen attentively and try to respond as best as I can. A snažím se vás pozorně naslouchat a odpovídat, jak nejlépe umím. Before you meet somebody, you can send metta to the person. A předtím, než se s někým setkáte, tak tomu člověku můžete poslat metta. And of course, during the meeting, you can send metta. Například v průběhu meetingu posíláte. And after the meeting, you can also send metta. Whom did you meet today? You send metta. Po meetingu ještě posíláte metta. So this means that besides the dear ones that come to your mind now and then, there are many neutral ones in the day you send metta to. Takže to znamená, že vedle těch blízkých, kterým posíláme obvykle metta, tak jsou ještě mnoho dalších neutrálních objektů, kterým můžeme také poslat. See all the shoes out there, may the owners of these shoes be happy when you see the shoes. Ti majitelé těch bot venku také jsou šťastní. See lots of bicycles parked somewhere. May the owners of these bicycles be happy. Vidíme ty kola někde zaparkovaná, tak si říkáme, jaké jsou majitelé těch kol. Owners of this car. Owners of the cars in the park and people living in the houses. May they all be happy as you pass by. Vlastníci aut, které vidíme, a lidé, kteří žijí v bytech a v domech. Even while eating, you can send metta. I když jíme, tak můžeme posílat metta. Chewing, you think of people to send metta to? Když žvíkáme, tak můžeme posílat metta. Sometimes you look at your spoonful of food, seeing, intention to put in the mouth. Before you put in the mouth, you say, may all beings be happy, then you put in the mouth. Takže občas můžeme vidět naši lžíci, jak je plná, můžeme si říct, když jsou všechny bytosti šťastné a pak to spolkneme. Of course, I mentioned the departed ones. Sir. You also think of them, you send metta. A všichni ti, kteří jsou vlastně zesnulí, už tu s námi nejsou, taky můžeme posílat metta. So we can give more examples, of course, but I have already given you so many examples, though. No, už jsem vám asi dal dost příkladů. So you can see, it's possible to do metta in everyday life, right? Vidíte, je možné dělat metta a posílat metta. So easily to connect with metta. You just make it a habit. Prostě to z toho uděláte zvyk. And it's so nice because you are wishing well. You are filled with metta, goodwill. You are embodiment of metta, you know. You are walking metta person. A je to tak krásné, je to prostě, vy stělesňujete to metta, jste stělesnění metta člověk. And every now and then you say, may all beings be happy. May all be happy. A pořád si říkáte, kež jsou všechny bytosti šťastné. And naturally, because of your so much metta, your speech and your actions will also follow suit. A protože budete mít tolik metta, tak přirozeně všechny vaše činy a všechny vaše mluva tak budou naplněny metta. You will act kindly, behave kindly, speak kindly, gently and all that. Budete se chovat laskavě, mluvit laskavě, všechno budete dělat laskavě. And you want to see how you can do that. A je potřeba, abyste zjistili, jak to dělat. Because in the course of the day you have so many thoughts come and go all these stray thoughts, useless thoughts, right? Sometimes negative, worrisome thoughts. V průběhu dne máte tolik myšlenek, spoustu jako zbytečných myšlenek někdy. All these thoughts take away your energy, they make you tired. A i negativní myšlenky a všechny tyto myšlenky vám berou energii a dělají vás unavené. So instead you fill it with metta thoughts. Takže je nahradíte s těma myšlenkama, které mají jako obsah metta. Then few of those thoughts will come in. A pak některé ty myšlenky se vrátí. That is very powerful because you got lots of energy. Metta gives you energy. A je to velmi mocné, je to velmi silné, protože metta vám dává energii. Then not only metta, you have
compassion for suffering ones, you always wish. You know somebody is suffering, you think of them, and also all beings in general, also people you see around you. Takže není to jenom meta, je to i soucit, když vidíte lidi, jak trpí, nebo když víte o někom, kdo trpí, tak jim posíláte and soucit. You know, and they say, I rejoice, I'm happy, all the little things, you're happy, you see a beautiful flower, a tree, a smile, a kind deed, so many things you can rejoice over in the course of the day. A nebo vás může spousta věcí v průběhu dne rozradostnit, že někoho vidíte, jak se usmívá, nebo se na něco podíváte, so máte z toho radost. All these things will uplift your mind, it will put your mind in a good space. Good mood throughout the whole day. Všechny tyto věci vám pomohou, aby vás pozvedli a pozbudili v průběhu dne, abyste byli schopni udržet tu dobrou náladu. And of course, equanimity. At times your equanimous, don't get so upset, keep calm. Samozřejmě vyrovnanost v časech, kdy to nejvíce potřebujeme, kdybychom se možná mohli naštvat. Tak. And then you reflect a lot of the Dhamma. On the Dhamma, it helps you, the right view. A pak také přemýšlíme hodně o Dhamě, reflektujeme Dhamu, správný náhled. Yeah. Then you remember all the right attitudes you want to cultivate. A pak přemýšlíte o všech těch správných přístupech, které chcete kultivovat. I have a number of sayings that come to my mind. Wherever you go, always bring along your own sunshine. Takže například si můžete připomenout, kamkoliv půjdu, tak si vezmu sebou vlastní vnitřní světlo. A cloudy day is no match for a cheerful disposition. Zamračený den, sorry, how was it? A cloudy day is no match for a cheerful disposition. So the cloudy day cannot overcome a cheerful disposition. Zamračený den neskazí tvoji dobrou náladu. Jo, že zamračený den neskazí tvoji dobrou náladu. And change your attitude and you change your life. Takže změnit svůj přístup znamená změnit svůj život. Change your mind. Yeah, and you change your life also, change your mind. Změníte svůj mysl a změníte svůj život. Yeah. Yeah. And, and all the little acts of kindness that we do, they mean a lot, they mean a lot. A všechny ty drobné činy z laskavosti, tak ty znamenají mnoho. People tell us, no, of how all this little kindness, it seems to be a little thing, but how they touch people so much. Občas they remember for life. Forever. Občas je to pro nás pouze malý čin, malá laskavost, ale pro ostatní to může znamenat opravdu, opravdu mnoho. So we can make a difference. We can touch lives and therefore our life is worthwhile, is good. Takže opravdu můžeme udělat nějakou změnu a když bude ta změna dobrá, tak to bude smysluplné, je to hodnotné. Yeah. And then there's mindfulness. A pak je to tu dělá pozornost. So you can also anytime, very often we are mindful because it's always with us the body, the mind, and we are trained to be mindful. Takže ta bdělost tu můžete mít kdykoliv, protože máme neustále tělo a mysl s sebou a jsme so k tomu cvičení. Takže když se zvedám, tak vím o tom, že se zvedám, ten záměr, nebo že si chci sednout. Most times this come automatically to me because it's a habit. Většinou je to pro mě už takový zvyk, je to automatika. Takže to open door. Switch on the light, no? Otevírám dveře, zapínám světlo. Every little thing can be done with mindfulness. A všechno, každou maličkost. Put your foot in the shoe. Bděle, s uvědomováním. Put on your gloves. Obouvám se, navlíkám si rukavice. And done with a wholesome thought. Done sometimes with a wholesome thought that day I mentioned, no? Think a wholesome thought, no? As you're mindful. No? Open. Sorry?
You can also use a wholesome thought together with the mindfulness, as I mentioned, open the door to wholesome states and all that. A můžeme použít i tu prospěšnou myšlenku přitom společně s tou bdělostí, když něco děláme. So then you have so many tools, strategies, mindfulness, metta, Brahma Viharas, and then mindfulness on death. Now and then you tell yourself, you know, life is short, no point, yeah. Takže máme tolik prospěšných užitečných nástrojů, jak vlastně se rozvíjet. Máme všechny ty čtyři brahmaviháry, máme bdělou pozornost, máme reflexy na smrt. You are also a contemplative and reflective person. Reflective what? You are contemplative and reflective. You always contemplate and reflect on life, meaning, values. Je dobré stále kontemplovat a přemýšlet o životě, o našich hodnotách. And you smile a lot. You practice smiling. Hodně se usmívat. Yeah. And you can also smile to yourself. Even when you walk about, you don't have to smile at somebody. You can just smile to yourself. A můžete se také smát, usmívat sami na sebe. People might think you are crazy, but it's okay. A lidé si možná budou myslet, že jste blázni, ale to je v pořádku. But sometimes, of course, when there's nobody around, you can smile. Samozřejmě. Když... I know it's a bit odd if people see you smiling at nobody. Yeah? Když není nikdo kolem a vy se usmíváte, tak... And then if they mistake that you are smiling at them and they might have wrong ideas sometimes, huh? If, občas to... I don't know. Of course, you got to use your discretion, common sense. Musíte si trošku jako někdy rozmyslet, na koho se budete usmívat, aby si to nějak špatně nevyložili. Yeah. But as much as you can, you will flash a smile, in the shop at somebody or whatever. Pokud to bude možné, tak se můžete usmívat třeba v obchodě. Have a sense of humor. Je dobré mít se s sebou. See the lighter side of things. Don't take life so seriously, otherwise we will break down, you know, snap. A nebrat život tak vážně, jinak nás to rozloží. There's a saying that a day without laughter is a day wasted. Že den bez smíchu je ztracený den. And sing a song. A zpívat, měli bychom si zpívat. Yeah, I think more than enough tips, suggestions on how to keep the mind in a good mood throughout the day. Takže to byl asi dostatek návrhů na to, jak udržovat ten náš den v dobré náladě. Find time to sit every day, meditation, find time to study the Dhamma, if you can study some Pali words. Samozřejmě bychom měli si najít nějaký čas, abychom mohli si třeba někdy sednout a studovat Dhammu, studovat Pali. We have a fortnightly Sutta study class, and if you are interested, you can let Julie know. We now have about 10 to 20 people who participate. In the English and Pali, and then Julie translate into Czech during the about 2-hour session once every fortnight. Yeah. Máme každý fortnight týden? Každý 14 dní. Máme vlastně to studium. Možná říct? Můžu to říct? No, tak jak chceš, no. Já to jenom řeknu, my to už, ten studijní kurz SUD, já jsem to chtěla zmínit, na konci děláme už zhruba rok s Visuem a je to moc jako dobrý, že víc ten, že tu Dhammu začnete hlouběji studovat. Visu nám pošle nějaké SUDy dopředu, já vám je rozešlu a pak máme jednou za 14 dní. Teď jsme to měli ve čtvrtek, ale ten den se nechá upravit zhruba od 7:30 do 9:00 do 9:30. Vlastně tu sutu rozebíráme podrobněji a Visu nám k tomu dává komentář. A myslím si, že je to moc fajn, že jako člověk s tou Dhammou takhle, tím, že to máme pravidelně, že jsme jako víc s tou Dhammou takhle ve spojení a že studujeme. Jinak i když třeba s tou, samozřejmě je to v angličtině, ten Skype já překládám a ty suty někdy Martina
Vorecká je tady? Tady není? Jo, Martina někdy dokonce i ty sluty z angličtiny překládá do češtiny, což je fajn. Třeba pro ty lidi, kteří tak úplně nečtou lehce tu angličtinu. Takže když by vás to zajímalo, stačí mi napsat a já vám pošlu ten link. Vy se musíte přihlásit do ty Skype, jako musíte mít Skype a počítač, ale ten Skype jde nainstalovat velmi lehce, to máte asi za 5 minut nainstalovaný. A já bych vám pak poslala link, vy se vás přijme do skupiny a pak jenom vždycky dám vědět, kdy ten Skype je a můžete se přihlásit. Takže jenom takováhle informace. Tak mě, když budete chtít kontakt, všichni na mě máte e-mailovej, dejte mi vědět a my zase někdy začátkem září budeme začínat. Promiň, Jirko. Thank you, Julie. Still one or two more things to say briefly. Ještě jedno, whenever, dvě věci, krátce. Whenever you do not know where to put the mind, say among group of people, strangers, you do not know where to put your mind, immediately put on a metta. Just send metta around, then you feel at ease. Takže kdykoliv, kdy budete například, nebudete vědět, co si máte myslet, nebo budete zmatení a nevědět, nebudete vědět, jak nějak reagovat na nějakou situaci, tak můžete se naučit automaticky reagovat s metta a to vás sklidní. And then, whenever you fall into a difficult state of mind, you lost your good mood. Eh? You can see that it's unhappy, it's disturbed, it's angry or worried or whatever. Then you are mindful of it. And you see how quickly you can regain back your composure and your good mood. See how quickly you can regain it. A kdykoliv upadnete do obtížných stavů mysli, tak je důležité si těchto stavů mysli, si tyto stavy mysli uvědomovat a být si jich vědom, že jsou to pouze stavy mysli a vidět a můžete se zkoušet. Maybe not a potom můžete zjistit, jak rychle se z těchto stavů zase dostanete zpátky do dobré nálady. Maybe not immediately, but at least you gain some calmness, equanimity, then you will get back into that light, cheerful mood. Zkoušete vidět tu intenzitu, jak se to například zlepšuje a možná, že to nebude hned lepší, ale možná budete po chvíli vidět, že je to po nějaké době lehčí vidět tu intenzitu. Through your wise reflection and your wisdom, you can recover. Takže to je vlastně moudrá, vlastně taková reflexe. And you know there's no other way out except cessation, nibbana. Until then, we have to continue to keep that mind in a good space. Takže víme, že žádná jiná cesta neexistuje, než ten konečný, ta konečná nibbana, ustání. Thank you for your patience. Takže děkuji vám za trpělivost. Any questions? Nějaké otázky? Madina, want to say something? No. Yes. Is she saying something? Come back soon. Come back soon. Yes. Don't give up on us and come back soon. Yeah, please come back. Thank you. Yeah, usually every year we hold a retreat. Mm-hmm. Hopefully, we continue every year. It's been quite many years now. Takže zde byla ta prosba, aby přijel Visu opět a Visu odpovídá, že obvykle přijede každý rok. I think it's 12th. 12th. Yeah. Už 12. kurz. Remember that first you v České republice. First year I met you at Peter Babka Center. I forgot which year, but I saw you. I can see the side of your face meditating. Oh, that is so and so. It was 2008, I think. It was 2008.
Takže poprvé Visu viděl Juli v roce 2008 u babky v jeho centru. Petr Babka. To musíte znát. Gypsy centrum. Life is made up of memories and we always try to create good memories as much as we can. Good memories. Takže život je tvořen vzpomínkami a je dobré mít jich co nejvíc, těch nejlepších. Happy. And when there are some bad memories, we learn from, you know, the sufferings. And also we don't, as far as possible, we don't dwell on the bad memories. We don't go there, then there's no pain. A když máme nějaké špatné vzpomínky, nepříjemné, tak se pokusíme poučit z toho utrpení a pokoušíme se na těchto myšlenkách a na těchto vzpomínkách o nich moc nepřemýšlet. Yeah, so I think there being no question, is the song expected? Yeah. Yes. Well, something for everybody. Whether this one, I think it's not bad. I can sing this one. Yeah, by the way, even your meta phrases, you can make a song out of it. No, you can make a tune and you can sing it sometimes. Jo, mimochodem i z vašich metafrází, tak můžete udělat písničku a můžete si to zpívat. Yeah, whatever lines. Na hlas nebo potichu. Okay. Is there some insect? Yes, there's a spider. Oh, spider. May the spider be happy. Yeah, huge spider. Yeah, harmless, no? May it be happy. I think most spiders are harmless. You can later try to catch it and put it out, no? Later. It's not poisonous, no? Harmless. We don't have poisonous spiders, no? It's harmless. It's okay. I used to live with spiders all over where I was staying at one time. They're up there. Anyway. Vysužil s pavouky. Okay, I will sing this and then we can call it a night. Yeah. I'm getting nervous now. I'm supposed to get a text. Yeah. Well, I should lah, but as you know, sometimes I get nervous. Okay. May each day of your life be a good day. Kéž je každý den tvého života dobrý den. Great. May you make friends with each one you met. Each one you meet. Kéž se spřátelíte s každým, koho potkáte. Great. And may all of your daydreams be memories. A kéž vaše, všechny vaše denní myšlenky and jsou vaše vzpomínky. And may all of your memories be sweet. A kéž jsou všechny vaše vzpomínky sladké. Great. Wonderful. May each day of your life be a good day. Kéž je každý den vašeho života dobrý den. Sorry. May each dawn find you happy and gay. Kéž každý východ slunce vás nalezne šťastné. That's really good. And may all of your days be lovely. A kéž jsou všechny vaše dny nádherné. And may each day be a day filled with love. A kéž je každý den naplněn láskou. So.
So this is a metta song, wishing well and filled with metta love. Takže to je metta písnička. This song is sung by Andy Williams. Andy Williams, the late Andy Williams, I think English Andy. Singer, English or American, I'm not sure. Od Andy Williams, což byl Brit nebo Američan. He used to sing this. Okay, then we should let you go, and you may want to stretch your legs. And there are those books there, no? You all can also pick. I already spoke about tonight or tomorrow and all that. And you can break the silence. There's not much time left to talk, but you can if you wish to. Share the merits. You won't share the merits. Are we going to come back to sit? Yeah. Okay. Yeah. Then we share the merits there, no? 9:15. Because now 9 o'clock. Yeah. So, I suppose we come back at 9:15, yes, 15 minutes to talk or to walk. Okay. Takže za 15 minut se vrátíme a budeme ještě 15 minut praktikovat a budeme sdílet záslovy. We say sadhu, no? Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu.